spíše výjimečně vlastně z tohoto typu znamená, jsme někdy tak kolbisko pro radost dělali třeba vizuální možnost Mateso, když to bylo třeba migraci, což bylo úplně spektakulární, a nebo jsme tuším řešili někdy některé zahraniční politiky v takové výjimečných situacích, kdy v souvislosti tuším s anexí Krymu jsme řešili, nebo jsme vizuali vystoupení prezidenta Putina v Brně. Ale takový příklad bych strašně mal, v podstatě se dlouho by soustředíme na české politiky, což je logické, protože to často zajímá, co říká třeba reprezentace. Možná studenty slova tady vyhrají. A jak ověřujeme? To je vlastně to, co tady budeme všechno dneska probírat. Ono to vlastně funguje tak, že první musíte své debaty, kvůli tam ty faktické výroky. Co je to vůbec ten faktický výrok? Je to prostě věc, že ten politik tvrdí něco, co jde doložit na základě nějakého primárního zdroje informací. A není to názorové, nebo je to prostě jako doložitelná věc, aniž byste sklouzávali k tomu, že budete to, co si třeba ten politik myslí, nebo jestli to komunikuje, takže je to lepší než ostatní. A to je první věc, kterou si samozřejmě zkusíte. Další je hledání primárního informací, to je vlastně logické, a mě to nestačí, když ten politik něco říká, má to obvodu třeba v tom, co napsal Index. Jedna složku super, musíme mít spol třeba, ale jako je to pro nás problém. Když prostě politik mluví o té nezaměstnanosti, tak hledáme statistiky nezaměstnanosti na úřadě práce nebo na ministerstvu práce sociální věci. Když někdo mluví o tom, jak, co obsahuje nějaká legislativa, tak zjistíme prostě, co je v těch zákonech. Nestačí nám, že o tom nikdo něco napsat. To je bohužel trochu nešpa, ale aspoň si mohu mluvit něco názorového, ale chtěl, tak jako mám pocit, že někdy právě v médiích se to úplně neděje a často jsou právě přebíráme sekundární zdroje, které prostě jedno ve dne se napíš na tuto dose. A další věc, co s nimi je přístupňová kontrola, u nás to funguje tak, že máte, představte si, že kdo z vás je starší 17, tak já vám pošlu nějaký výrok, který řekl politik XY poradce, vy to nějak zpracujete, ohodnotíte, najdete ty zdroje, pošlete to zpátky, a jestli se mi to líbí, tak já to pošlu ještě Petrovi, on je ten třetí stupeň, jestli mu se to líbí, tak tady máme o toho můžeme vydávat. Ale jestli se mu to nelíbí, nebo mi se to líbí, tak si to vždycky vrací na nižší úroveň, nebo k tomu stavistovi, a teprve vlastně ten nejvyšší v tomhle, nebo ti dva experti, jak jsou spokojení, tak to mluví ven. A když to uvěří, tak jsme šťastní. Takže tolik asi krátce o nás a jak jsem zmínil, nám vlastně půjde o to jako předává vlastně ty naše nějaké chci schopnosti, že jako na to nemáme žádný jako speciální povolání nebo tak. Prostě nemáme lidi, kteří akorát jsou trochu blázní, nám to asi takhle rozhodně, ale je to v podstatě o tom, že my vycházíme z veřejně dostupných zdrojů informací, takže úplně prostě teoreticky každý, kdo má tu částku a to nějakou zahlu, tak prostě může to ověřovat, ne, takhle jako ne. A ty různé rádi to dělo myslí. Takže my jsme to rozdělili na tři části, a první bude vlastně ta identifikace těch výroků, já jsem tady připravil nějaké kratičké video, seminární diskuze z roku 1993, poslanci Zeman a Slovákem, kde vlastně zkusíte tu vytáhnout nějaké faktické výroky, kteří, no ono to v České jsou dělat, ale toho jsem nevydal, že já si to vydal z té primární výroky, samozřejmě. Tak zkusíte vytáhnout ty faktické výroky a vlastně musíme se dovolit, proč zrovna tyhle, jak se to případně ověřovali. V druhé části tam jsem vytáhl, to jsou už jsme ověřili, jako ne všechno, můžeme to ověřili jenom přes 7 000 výroků, to jsme to asi dlouho, ale vytáhl jsem 4 nějaké věci, které už máme hotové s tím, že vlastně si zkusíme říct, jako jak byste na to šli, asi tak. A v třetí části mluvím na závěr, to je Petrova oblíbená disciplína, že to jsou ty function worderů, tak mám pro vás připravenou takovou hru, jenom si odjíždíte nějaké výroky, které jsou zase zase nekdo světa pár. Máte někdo problém s tím, že ty výroky jsou v angličtině? Mě to vždycky mohlo tomu člověku se říká, ale myslím, že vám to nebude zajímat. Možná. Jsou to jen ty věty, myslím si. Kdybych vás teda... Zeptat to mohlo na závěr, nebo to někdy online? Online? Já myslím,
síla, ale každopádně to dělám pravidelně na různých workshopech k workshopu, takže se s ním hlasit tak. To rozhodně, ano. Dobrý den. Já si bych vás mohl poprosit, tak kdybyste si připravili nějaký kousek papíru nebo něčeho a zkusili vlastně tady během těch 2 minut 53 vteřin vlastně zkusit říct, jako, co ti pánové říkají jako za faktické výroky. Prosím, jestli to třeba dvakrát umí. Pane Zemane, já bych se chtěl zeptat, vy jste oba dva opoziční politici, jak by se podle vás měla chovat opozice vůči vládní koalici a ještě dále, jak hodnotíte chování, řekněme, státkových republikánů, jestli tak můžu použít v parlamentě? To jsou dvě otázky, pokud jde o tu první, a nemusíme si nic vymýšlet, je potřeba znát, jak se opozice chová v západních demokraciích. To má dvě role, jednak kritizovat vládu, odhalovat všechny její nedostatky, protože vláda sama to určitě dělat nebude, jinak by byla masochistická, to je to jít vládě po krku, o kterém jsme mluvili, a za druhé přijít s vlastní pozitivní alternativou. No a pokud jde o hodnocení republikánů, já bych samozřejmě nechtěl hned v úvodu našeho setkání pana Svatka urazit, ale myslím si, že jsou tři typy politiků. Politici, kteří jsou oblíbení, politici, kteří jsou neoblíbení a politici, kteří jsou směšní. A já bych rád nepatřil do té třetí kategorie. Pane Svátku, jak vy se na to díváte, jak byste vy charakterizoval politickou kulturu opozice? Tak já bych se trošku cítil, že pan Zeman by mohl říct, že tím směšným politikem byste mohl být vy. Tak za prvé, já jsem tak zřídka, kdy v televizi, že pro mě to je skutečně dneska svátek, tak bych nerad zapomněl na to nejdůležitější, co mi nejvíce leží na srdci. To znamená s blížícími se Vánocemi popřát všem bohatého Ježíška a do nového roku především hodně úspěchů, štěstí, zdraví a tak dále. To je to, co mi skutečně leželo na srdci. No a teď těm takovým drobnostem. Tak já bych se rád vyjádřil k sociální demokracii, protože často je označována jako opozice. Ovšem je to opozice jenom taková jako opozice. Protože Václav Klaus nějakou opozici potřebuje, ale ne opozici, která by ho chtěla odstranit, ale opozici, která si s ním bude hrát na Národní frontu a chlácholit pro něho veřejnost. Důkazem je třeba to, že já jsem kdysi na náměstí řekl, meteme do Vltavy. A od té doby jsem v televizi nebyl. Pan Zeman řekl, půjdeme vládě po krku a státní televize vládou řízená rozpřála náruč, pojď k nám, ty milí opozičníku, pojď, půjdeš nám po krku na televizní obrazovce, aby se s nám moc neunavil, aby s nám dlouho vydržel. Ale malinko ještě. Sociální demokracie vykládá, že kritizuje vládu, ale v parlamentu hlasuje vždycky pro vládu. My jsme třeba dali návrh na zrušení Senátu. Tehdy sociální demokracie hlasovala proti nám a teď po roce, když už je vidět, že občané Senát moc vládce nemají, tak najednou se bude vykladat, že socdem je proti Senátu. Pozeskáš. Já bych to asi ještě jednou, protože oni celkem valili. Pane Zemane, já bych se chtěl zeptat, vy jste oba dva opoziční politici, jak by se podle vás měla chovat opozice vůči vládní koalici a ještě dále, jak hodnotíte chování, řekněme, státkových republikánů, co tak můžu použít v parlamentě? To jsou dvě otázky, pokud jde o tu první, a nemusíme si nic vymýšlet, je potřeba znát, jak se opozice chová v západních demokraciích. To má dvě role, jednak kritizovat vládu, odhalovat všechny její nedostatky, protože vláda sama to určitě dělat nebude, jinak by byla masochistická, to je to jít vládě po krku, o kterém jste mluvili, a za druhé přijít s vlastní pozitivní alternativou. No a pokud jde o hodnocení republikánů, já bych samozřejmě nechtěl hned v úvodu našeho setkání pana Svatka urazit, ale myslím si, že jsou tři typy politiků. Politici, kteří jsou oblíbení, politici, kteří jsou neoblíbení a politici, kteří jsou směšní. A já bych rád nepatřil do té třetí kategorie. Pane Svátku, jak vy se na to díváte, jak byste vy charakterizoval politickou kulturu opozice?
Tak mimochodem jsem trošku cítil, že pan Zeman by mohl říct, že tím směšným politikem byste mohl být vyžel. Tak za prvé, já jsem tak zřídka kdy v televizi, že pro mě to je skutečně dneska svátek, tak bych nerad zapomněl na to nejdůležitější, co mi nejvíce leží na srdci. To znamená s blížícími se Vánocemi popřát všem bohatého Ježíška a do nového roku především hodně úspěchů, štěstí, zdraví a tak dále. To je to, co mi skutečně leželo na srdci. No a teď těm takovým drobnostem. Tak já bych se rád vyjádřil k sociální demokracii, protože často je označována jako opozice. Ovšem je ta opozice jenom taková jaká, jako opozice. Protože Václav Klaus nějakou opozici potřebuje, ale ne opozici, která by ho chtěla odstranit, ale opozici, která si s ním bude hrát na Národní frontu a chlácholit pro něho veřejnost. Důkazem je třeba to, že já jsem kdysi na náměstí řekl, jdete mi do Vltavy. A od té doby jsem v televizi nebyl. Pan Zeman řekl, půjdeme vládě po krku a státní televize vládou řízená rozpřála náruč, pojď k nám ty milí opozičníku, pojď, půjdeš nám po krku na televizní obrazovce, aby se s nám moc neunavil, aby s nám dlouho vydržel. Ale malinko ještě. Sociální demokracie vykládá, že kritizuje vládu, ale v parlamentu hlasuje vždycky pro. My jsme třeba dali návrh na zrušení Senátu. Tehdy sociální demokracie hlasovala proti nám a teď po roce, když už je vidět, že občané Senát po zvládce nemají, tak najednou se bude ukládat, že SocDem je proti Senátu. Já skupina můžu říct, že je to prostě naše je to svojí člověk, jako to
tím pádem třeba ten výběr jako finále mohl být nějak hodnocený. Já ještě možná bych zmínil, jsem to trošku na začátku nezmínil, ale kdybych nás sledujete, my vlastně pro to hodnocení používáme 4 hodnotící škály. Jestli ten výběr pravdivý, jestli nepravdivý, jestli zavádějící, anebo jestli neuvěřitelný. Tak pravdivý to je vlastně jednoduché, třeba prezident řekne na první zamětnice, že jsem byl na Slovensku, tak tam byl a nebyl, že to je jasný. Vlastně ve naší smlouvě.
že nevím, co tady nezaznělo už, že Zeman měl říct, že teda Sládek řekl Zemanovi, že řekl, že bude vládě pokrm. Já jsem si to slyšel dobře. Dá se to vyvědět, ale myslíte... To mám pocit, že to trochu ne. Já totiž nevím, já to tady můžu prostě ještě. Vlastně nechala Švarcové, který minulý týden ve dvou rozhovorech,
tedy o tom píšou, že jo, média docela často, takže bychom mohli prostě vycházet z nějaké prostě sekundární literatury, inspirovat se prostě tím a pak už jít do toho zvědomacku, že jo. Dobře. Tak vyhledáme to, co jsme vlastně taky s tím způsobem řekli. Takže to bylo, jestli to nejsou tady.
že to tady těch informací teda jako jenom nemají. Není to, že byste šli do té kroniky jako reálně, že byste někdy šli do té kroniky jako reálně, že byste někdy šli do té kroniky jako reálně, že byste někdy šli do té kroniky jako reálně, že byste někdy šli do té kroniky jako reálně, že byste někdy šli do té kroniky jako reálně, že byste někdy šli do té kroniky jako reálně, že byste někdy šli do té kroniky jako reálně, že byste někdy šli do té kroniky jako reálně, že byste někdy šli do té kroniky jako reálně, že byste někdy šli do té kroniky jako reálně, že byste někdy šli do té kroniky jako reálně, že byste někdy šli do té kroniky jako reálně, že byste někdy šli do té kroniky jako reálně, že byste někdy šli do té kroniky jako reálně, že byste někdy šli do té kroniky jako reálně, že byste někdy šli do té kroniky jako reálně, že byste někdy šli do té kroniky jako reálně, že byste někdy šli do té kroniky jako reálně, že byste někdy šli do té kroniky jako reálně, že byste někdy šli do té kroniky jako reálně, že byste někdy šli do té kroniky jako reálně, že byste někdy šli do té kroniky jako reálně, že byste někdy šli do té kroniky jako reálně, že byste někdy šli do té kroniky jako reálně, že byste někdy šli do té kroniky jako reálně, že byste někdy šli do té kroniky jako reálně, že byste někdy šli do té kroniky jako reálně, že byste někdy šli do té kroniky jako reálně, že byste někdy šli do té kroniky jako reálně, že byste někdy šli do té kroniky jako reálně, že byste někdy šli do té kroniky jako reálně, že byste někdy šli do té kroniky jako reálně, že byste někdy šli do té kroniky jako reálně, že byste někdy šli do té kroniky jako reálně, že byste někdy šli do té kroniky jako reálně, že byste někdy šli do té kroniky jako reálně, že byste někdy šli do té kroniky jako reálně, že byste někdy šli do té kroniky jako reálně, že byste někdy šli do té kroniky jako reálně, že byste někdy šli do té kroniky jako reálně, že byste někdy šli do té kroniky jako reálně, že byste někdy šli do té kroniky jako reálně, že byste někdy šli do té kroniky jako reálně, že byste někdy šli do té kroniky jako reálně, že byste někdy šli do té kroniky jako reálně, že byste někdy šli do té kroniky jako reálně, že byste někdy šli do té kroniky jako reálně, že byste někdy šli do té kroniky jako reálně, že byste někdy šli do té kroniky jako reálně, že byste někdy šli do té kroniky jako reálně, že byste někdy šli do té kroniky jako reálně, že byste někdy šli do té kroniky jako reálně, že byste někdy šli do té kroniky jako reálně, že byste někdy šli do té kroniky jako reálně, že byste někdy šli do té kroniky jako reálně, že byste někdy šli do té kroniky jako reálně, že byste někdy šli do té kroniky jako reálně, že byste někdy šli do té kroniky jako reálně, že byste někdy šli do té kroniky jako reálně, že byste někdy šli do té kroniky jako reálně, že byste někdy šli do té kroniky jako reálně, že byste někdy šli do té kroniky jako reálně, že byste někdy šli do té kroniky jako reálně, že byste někdy šli do té kroniky jako reálně, že byste někdy šli do té kroniky jako reálně, že byste někdy šli do té kroniky jako reálně, že byste někdy šli do té kroniky jako reálně, že byste někdy šli do té kroniky jako reálně, že byste někdy šli do té kroniky jako reálně, že byste někdy šli do té kroniky jako reálně, že byste někdy šli do té kroniky jako reálně, že byste někdy šli do té kroniky jako reálně, že byste někdy šli do té kroniky jako reálně, že byste někdy šli do té kroniky jako reálně, že byste někdy šli do té kroniky jako reálně, že byste někdy šli do té kroniky jako reálně, že byste někdy šli do té kroniky jako reálně, že byste někdy šli do té kroniky jako reálně, že byste někdy šli do té kroniky jako reálně, že byste někdy šli do té kroniky jako reálně, že byste někdy šli do té kroniky jako reálně, že byste někdy šli do té kroniky jako reálně, že byste někdy šli do té kroniky jako reálně, že byste někdy šli do té kroniky jako reálně, že byste někdy šli do té kroniky jako reálně, že byste někdy šli do té kroniky jako reálně, že byste někdy šli do té kroniky jako reálně, že byste někdy šli do té kroniky jako reálně, že byste někdy šli do té kroniky jako reálně, že byste někdy šli do té kroniky jako reálně, že byste někdy šli do té kroniky jako reálně, že byste někdy šli do té kroniky jako reálně, že byste někdy šli do té kroniky jako reálně, že byste někdy šli do té kroniky jako reálně, že byste někdy šli do té kroniky jako reálně, že byste někdy šli do té kroniky jako reálně, že byste někdy šli do té kroniky jako reálně, že byste někdy šli do té kroniky jako reálně, že byste někdy šli do té kroniky jako reálně, že byste někdy šli do té kroniky jako reálně, že byste někdy šli do té kroniky jako reálně, že byste někdy šli do té kroniky jako reálně, že byste někdy šli do té kroniky jako reálně, že byste někdy šli do té kroniky jako reálně, že byste někdy šli do té kroniky jako reálně, že byste někdy šli do té kroniky jako reálně, že byste někdy šli do té kroniky jako reálně, že byste někdy šli do té kroniky jako reálně, že byste někdy šli do té kroniky jako reálně, že byste někdy šli do té kroniky jako reálně, že byste někdy šli do té kroniky jako reálně, že byste někdy šli do té kroniky jako reálně, že byste někdy šli do té kroniky jako reálně, že byste někdy šli do té kroniky jako reálně, že byste někdy šli do té kroniky jako reálně, že byste někdy šli do té kroniky jako reálně, že byste někdy šli do té kroniky jako reálně, že byste někdy šli do té kroniky jako reálně, že byste někdy šli do té kroniky jako reálně, že byste někdy šli do té kroniky jako reálně, že byste někdy šli do té kroniky jako reálně, že byste někdy šli do té kroniky jako reálně, že byste někdy šli do té kroniky jako reálně, že byste někdy šli do té kroniky jako reálně, že byste někdy šli do té kroniky jako reálně, že byste někdy šli do té kroniky jako reálně, že byste někdy šli do té kroniky jako reálně, že byste někdy šli do té kroniky jako reálně, že byste někdy šli do té kroniky jako reálně, že byste někdy šli do té kroniky jako reálně, že byste někdy šli do té kroniky jako reálně, že byste někdy šli do té kroniky jako reálně, že byste někdy šli do té kroniky jako reálně, že byste někdy šli do té kroniky jako reálně, že byste někdy šli do té kroniky jako reálně, že byste někdy šli do té kroniky jako reálně, že byste někdy šli do té kroniky jako reálně, že byste někdy šli do té kroniky jako reálně, že byste někdy šli do té kroniky jako reálně, že byste někdy šli do té kroniky jako reálně, že byste někdy šli do té kroniky jako reálně, že byste někdy šli do té kroniky jako reálně, že byste někdy šli do té kroniky jako reálně, že byste někdy šli do té kroniky jako reálně, že byste někdy šli do té kroniky jako reálně, že byste někdy šli do té kroniky jako reálně, že byste někdy šli do té kroniky jako reálně, že byste někdy šli do té kroniky jako reálně, že byste někdy šli do té kroniky jako reálně, že byste někdy šli do té kroniky jako reálně, že byste někdy šli do té kroniky jako reálně, že byste někdy šli do té kroniky jako reálně, že byste někdy šli do té kroniky jako reálně, že byste někdy šli do té kroniky jako reálně, že byste někdy šli do té kroniky jako reálně, že byste někdy šli do té kroniky jako reálně, že byste někdy šli do té kroniky jako reálně, že byste někdy šli do té kroniky jako reálně, že byste někdy šli do té kroniky jako reálně, že byste někdy šli do té kroniky jako reálně, že byste někdy šli do té kroniky jako reálně, že byste někdy šli do té kroniky jako reálně, že byste někdy šli do té kroniky jako reálně, že byste někdy šli do té kroniky jako reálně, že byste někdy šli do té kroniky jako reálně, že byste někdy šli do té kroniky jako reálně, že byste někdy šli do té kroniky jako reálně, že byste někdy šli do té kroniky jako reálně, že byste někdy šli do té kroniky jako reálně, že byste někdy šli do té kroniky jako reálně, že byste někdy šli do té kroniky jako reálně, že byste někdy šli do té kroniky jako reálně, že byste někdy šli do té kroniky jako reálně, že byste někdy šli do té kroniky jako reálně, že byste někdy šli do té kroniky jako reálně, že byste někdy šli do té kroniky jako reálně, že byste někdy šli do té kroniky jako reálně, že byste někdy šli do té kroniky jako reálně, že byste někdy šli do té kroniky jako reálně, že byste někdy šli do té kroniky jako reálně,
do nějaké doby se vyjádřit, nebo Kiska, třeba před půlkem by byl oznámen, jestli by jmenoval září toho a toho, takže mu tam asi na tom webu běží čas, on by když to řekne, nebo neřekne. Nebo Fico dáme se koší, tak prostě koupí postaví ještě v tomto století nebo tisíciletí. Tak jako by byla taková věc, ten to bych neměl. A tak by, to, tak by k tomu muselo přistoupit, že bychom to nebrali jako faktický výrok, ale dali bychom to bokem a řekli bychom si, a si se tam teda nevím časové vymezení, ale řekněme, aby to mělo nějakou výrobu, třeba nějaký horizon roku nebo nějaké konec volebního období, něco takové. A vlastně poslední věc, to je citát pana prezidenta z setkání s lidmi z Kuzovíny, to je vesnice Výrova v Moravském kraji, která vesí nad Moravou, kde byl prezident asi tři týdny zpátky. Já to řekl Kuzovíny, my jsme dělali tři diskuze na náměstí, po diskuze tři setkání na náměstí. A pan prezident říká, jaký je vůbec citát, který jsem to totiž použil, protože se ho ptala nějaká paní učitelka, jak může svůj dětem něco říkat, když pan prezident mluví se prostě veřejně. Tak on řekl jiný vůbec citát, který jsem totiž použil, to je doslovný příklad pro ruské skupiny Husák. A toto jsem chtěl veřejně. Ještě bych se vlastně jenom malinko vrátil k tomu předchozí, nebo k tomu Babišovi, to vlastně ten první potřeba, co tady měl vlastně svým způsobem ukázal, že musí být fakt proti oficiálních jako statistikách a zákonech. To bylo vše, že někdy si prostě nevystačíte z ničeho, musíte jako kreativně kolobovat kronikami tenisových klubů a Wikipedii, kterou teda jako do když je odhodnění, tak já s tím mám trošku jako problém a z toho chtít pravou nohu, ale jako někdy si s tím musíte vystačit a obecně ta Wikipedia je čím dál lepší, protože mě nepřijde, že je to špatné a obecně, když třeba máme hodně jako workshopů se středoškoláky, které to vlastně doporučím, protože je to vlastně takový jako bezbolestný, nebo bezbolestná informační brána, jako vás to strašně nasměruje na spoustu věcí, a jsou, takže tam jsou prostě odkazy čas na ty témány zrovna informace. No ale zpátky k panu prezidentovi, aby to bylo líto, to tak zandováváme. Jak byste hledali tady tohle? Vlastně ten kontext toho byl, ten výrok je trošku zkrácený. Ten kontext toho prostě bylo, jestli mluví prostě nebo ne. Co s tím? To je bohodná nahrávka. Dobře. To počala na srdce, protože má slova. Nahrávky, moc má slova. A co tady s tímhle vlastně přímo? S tím, co říká, že... Takže si to fakt řekl, že mi řekl, že jsem doslovně řekl. Dobře, a... Pane, co to znamená, že se doslovně řekl? On říkal asi na rovnici. On říká ještě nějaké. Právě, pane přeskuši na nás, tak my jsme rozhodně u tohoto výroku měli jednu nechci říct výtku, ale chtěl tam někdo psát, protože to, co tady lidí přece samé o sobě není citát. To je taková jako klasika, jako politik, když řekne něco podobného, jako řekl jsem citát, který nebyl citát, nebo řekne, jak říká někdo druhý, tak to teď jako přežívám já. Tak my to jako často bereme tak, že ten politik jako takový, jak se zodpovědný za to, co říká, jako se jako zaklíná nějakou třetí osobou, tak to prostě bude tak, že ne, to je názor, ale má nějakou prostě, má nějaký důvod, to sám říct. Ale to celkem specifického pravdu pana prezidenta, že on často říká, jak mi řekl můj přítel v roce 2000, něco se stalo, nebo nestalo. Tak většinou se snažíme pokrýt, jak jestli to někdo řekl, tak hlavně prostě ten obsah, jako takové. On často právě je to jako od něj taková, jako řekněme, chytrá pička, že on to často řeší toho předchozího řečníka, nenadnou se. No, jenom kdyby se teda ukázalo, že on skutečně v tom daném vystoupení řekl, teda jenom tenhle bukarismus, že teda řekl,
tam padlo něco dalšího a bylo tam něco dalšího. Institutu, takže mě, jo, jo, jo.
poslední.
Tak pojďme si to vyhodnotit a co jsme se stihli. Tak jo, tak postupně. Luduk Tarpurk, minister práce i sociální věcí budu. Tak kdo si myslí teda, že to během jeho úřadování skutečně jako zajistilo, aby ten dotaz na svém zpracoval? Konzistentně. Kdo si myslí, že to je pravda? Podíváme mě, prostě je to pravda. Někdo, kdo si myslí, že to je vůbec nějaké? Myslí, že to je pravda? Předtím na čtvrtém roce 2017 v tom třetím se lehce zvýšila a ve čtvrtém stagnovala. Takže tam by to bylo, že to je falešný, to prostě si trošku nasadilo. Ale celkově to období, co občas lidi dělají, že se to jako přečtou, zprůměrují za ten rok a potom podělí, prostě potom se podívají, jestli mezi roční to nezaměstnanost klesla, což může být, protože my máme kvartální čísla, samozřejmě otázka z něco, on se neříká, že prostě to nějaké. Přirozeně to bylo trochu zavádějící, že když ty kvartální čísla jsou dostupná, tak proč by z nich neměl vycházet, že když je to z jeho úřadu. No, a když máš jako dva roky, tak těžko to zrovna mezi roční. No to jasný, už nemůžeš srovnávat ani s tím předchozím rokem, který tam nebyl, ale no, tak každopádně to bylo nejpříjemnější. Já bych to spíš dal jako zavádějící, protože prostě jsou nějaké zdroje, které vycházely do toho. No, Idis, dcera teda bude na rozhodnám, mám dvě dcery. Jedna teda zabila toho čarodějníka a jedna tady říká, že jejich zaměstnanost je nejlepším trendem, než kondorů. Pardon, tak prostě tam myslím, že jsem 10 let, že to prostě nevím, že to prostě a nikdy někdo se souhlasí, tak? Dobře, takže co to pro strany? Myslíte, že jak vidíte ten trend? Možná stále mají prostě tak výrazně větší zaměstnanost než ti ostatní. Ale jak jim to kleslo na tom postupu, Jo. No jasně, ona se dívá na ten trend toho vývoje, že jo, místo toho, aby se dívala na tu, na celou ale některá lejno nesedí, protože oni stagnujou. Když to kontrol, to se zlepšuje. Takže ty mají trend nahoru. Takže i ten trend mají šmarně, určitě nižší. Jako takhle, nezaměstnanost, to je nezaměstnanost, že jo, takže bychom chtěli, aby šla dolů. Že to takový to, takže ten kontrol v tom poslední kvartál. No a co říká ten poslední kvartál? Jakože poslední kvartál, mezi dvou poslední dvou kvartálů, tak ale se stalo co? Všechno se zničilo, nemohlo výrazně. A takže
kontext, když se odpovídá na to, jak nějaká ekonomická situace, tak to mohou zavádět si takhle to nepovědět. No a tak bude, princ sdělal Andor, tentokrát Andořan. Tak viděl, bylo teda v Andoru nějaký podstatný nárůst nezaměstnanosti od roku 2017? No a co říkáte zase tomu posledního kvartálu? Takže to chápete, takže ten poslední kvartál je prostě, co je teda, ten nárůst není podstatný. Prostě nikdo není půl, asi to jedno, ale já nic to bylo výrazně dělat, co nejde. A pak jsme, taky všichni mají tu ještě nějaký komentář k tomu téhle, potom co mi druhá věc je, že od toho roku 2017 nemusí to počítat každý kvartál, můžeme si srovnávat do roku 2017 a tam bylo to myslím, že ten nárůst nebude, to vlastně pohledek klesá. A máte, a to je přesně to dobrá poznámka, jo, prostě to byl vlastně krátkodobý pokles, takže to je nezaměstnanost. Takže to se ale to je sezóna v češtině. Takže, ale to je krátkodobý pokles, který se potom vyrovnal, že to znamená, že to není jako se asi nebylo nahlížet jako podstatný nárůst. Kor, když si hledat se zazve s agregovou, že ten je legitimní vzít prostě agregovanou statistikou zaměstnanosti za třeba poslední 4 měsíce, 4 kvartály. To jsou ty statistiky, které když znám. Ale žádný významný nárůst nezaměstnanosti ne pokles. A ono nakonec nárůst, to je pravda. Tam nezaměstnanost. Jak, to je pravda, ono jako ten nárůst je, to poslední kvartál ten nárůst je, jenom chci říct, že na potom je dobrá, to se musí jako by vysledek toho krátkého poklesu. Takže že to není jako nějaká věc. Oproti roku 2017 to bylo všechno přes 8. A samozřejmě oproti roku 2017 byl druhá. Takže ten Hondořan tady má s něj když k čisté pravdě. No dobře, a teď těká nám Mitrandy. Mitrandy to je Gandalf, takže co myslíte? Kdo si myslí, že teda ten čaroděj bílý nemá pravdu v tom prvním dílu? Takže to je katastrofa, co jsem nějak uviděl, ale
ale každopádně jako bez toho kontextu to nejde úplně říct. Nicméně máte na pro vás pravdu, že se ta nezaměstnanost nezměnila v dlouhém Londonu? No, vy se ten poslední 12 měsíců, ten se máte druhý kvartál poslední dvou let, tak a ten národ, že jo, co to máte. Já jsem pochopil, že vlastně jste se dívali na to, jestli ten Mordor byl špatný, no a ten národ tam byl, to je, že jo, kdyby vše se prostě takhle, nebo kdyby v nějaké zemi, která má typický nízko nezměstnanost, Spojené státy, takhle dostanou nezměstnanost z kvartál na kvartál, tak to má jako sociální výpadek. Jako. Se na to se přepisovalo ty země dlouho. Ale zase mi to přijde takové, jako, že když to řeknu já z pozice toho rovna Ukrajina, to úplně jako nejvůj. A mám více jako na samotné zaměstnanost. A ten důvod je stále jako nejvíc, tak prostě je to takové... To je ta zřejmě tak co, no. Jako vy nevíte třeba. Ale tam bylo hlavně jako nezávislý. A vůbec nezávislý. Já chci říct, že Rohan může mít čas skvělou jako sociální zatočení, že jo? Takže prostě třeba, když Mordor nemají dávky nezaměstnanosti, tak je někdy jako pochopitelný, že nebudou mít třeba nižší nezaměstnanosti. Jsou to skvělou těch, že jo? Kterou jsou furt nám to mít, že jo? No. A vlastně zase pořád, jako když jenom prostě, i když to bude jako ten kalendář nebo ten rok, tak pořád je někdo další, tak kdyby studletě, to bude někdo mít zase nějaký jako tam prostě... No jasně, no. Vzpomíte s ním prostě, jak si vidíte, že to bude další, nebo další, no jasně, tak to mě taky nevím, že ono to je, oni to vlastně, oni o tom mluví, v tom roce 2019 by ještě prostě neví, jak to dopadne, že tak, no, to je. Důležité, takže, poslední výrok, tak sedí to? To je nějaký nastavený výrok, aby to řekl, že to asi... Říká, že to není pravda, takže to je si myslím, že to je otázka, co máme přesné statistiky. Nebo ještě by to bylo předtím, až se ten století by to jako odpovídalo. Ale ne to je ale ne to je to, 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 ale ne to je ale ne to je to, ale ne to je to. No, když jsem zpomněl, tak to nesadí, to je pravda. Otázka zní jako, dobře, musíte použít celý růství pravda během celého roku? Je pravda, že když mám pojďku, že někdy v průběhu roku měli čtyřikrát vyšší nezaměstnanost, tak to pravda, že většině lidi mohli se ten stůl, to bylo tak bylo. Měli více než čtyřikrát, co mě to počítalo. Tak můžu se Je otázka, jestli to jakoby udál, jestli to je nějaká krátkodobá událost, to nezaměstnanost, nezaměstnanosti, jestli to je třeba něco jako, že minulý rok byly přívolové strážky a řeknete, no ale 14. prosince, tak to je něco jiného, než když popiš, ale tady prostě není jednoznačné, že myslí tím celý ten rok. To minimálně jako ty konce toho roku, to je skutečně pravda, takže no, to je ten podíl sedí. Takže ty se snaží, a jako tady poenta toho je, že snažíme jako najít nějakou interpretaci, která je legitimní ze strany toho řečníka, která může dát za pravdu, místo toho, abychom se snažili nachytat. To je prostě místo, že tady se nevíte dát se schválně jako interpretaci, která nám se připadá jako rozumnější, ale zároveň nebo prostě odsudila ten pravdě. A ještě nějaký komentář? Vlastně k tomu napadá, že grafy, které jsou také konceptní a jenom smysl. A já to měl na
vlastně na jedné logicky. Ale druhá nezaměstnanost měla s tím v ODS, která vlastně dokazovala, že jako roste nezaměstnanost, protože vzala data někdy z ledna a porovnávala je někdy z ledna, kde prostě se jsou sezónní práce, nezaměstnanost klesá. Tak to, že tady tyto vlády vlastně rostla nezaměstnanost v mnoho období, a přitom, když si s tím hodili od začátku období, tak prostě se drvala klesá. Stačí porovnávat ty měsíce mezi sebou a třeba 50%. Vybírat ty třešinky, že jo, na kterých prostě dokazují potom něco. A, takže on je vždycky důležité se prostě dívat tak na ty věci v kontextu. A můžete to dělat i to, že dávají to fakt tam části tisíčí těch grafů, aby to vypadalo prostě, by to nebylo tak stejně. Třeba velmi často globální teplo. To je na to, že nás říkalo, že posledních od 17 let až 6 měsíců nedošlo k nárůstu globální teplo. Protože to byl přesně ten okamžik, který jsem tady grafem na to seděl. To je, jo, čemu to bylo. Ale taky typicky prostě máme, že důvod, protože tohleto je jako takové zároveň fajn cvičení, protože máme jasnou statistiku, která je se vymyšlená, ale která je jednoznačná. A pak jsou vedle jako zadušky pocházející přímo z primárních zdrojů dat, a což je průzkumy, které třeba často to kontradikují. Tak když je něco z toho pravdivé a není to úplně šílený zdroj, že někdo, co to je, já nevím, nějaký průzkum, který si dělal soukromě pro vlastně jako zapapil, tak když to můžeme, že to prostě je pravda, ale musí je to hodně dlouho hledat. No. Na to nezaměstnanost je zajímavý, že byl dal Trumpa, který vlastně v kampani tvrdil, že nezaměstnanost není nějakých 6-8%, ale třeba 42%, jako ve Spojených státech, protože to přepočítalo, že spočítalo, kolik je zaměstnanců, kolik je průměrná pracovní doba a kolik bylo odvedu té práce. Takže třeba nepočítal, nebo bere to tak, že kdo je na jako půlvazku, nebo pracuje třeba 2 týdny, někde jako na home office, tak je prostě nezaměstnaný. A jako nakonec to prostě nevypočítám nějak 42%, což jako jim rozvíjel, myslím, politifek, a to bylo úplně fascinující. A mě na ty grafy ještě napadla jedna věc. Byl prostě takový hezký graf, tady řekněme, je 400 tisíc, tady 440 tisíc, 1517, to je prostě graf ze státního rozpočtu, počtu zaměstnanců. Tohle se dá dala do rozpočtu, jo, že vidíte úplně jako apokalyptický filter, když jste prostě tady začali na nule, tak to bude třeba takhle, jako, nebo to ani nepoznáme. Že to je jako velice častá, tak řekněme, taková úplně nejzlepší manipulace, kdy prostě pocitme za ty osy. A hodně se často se tím pracuje, třeba jak jsem vyměnil ten minimální mzdy, že začnete na 8 tisících a naraz jako 12 vypadá prostě, že jako naraz lidi berou jako stanovy, že to na vás tak působí na první dobu. A přitom je to pět postavy, tady je to směšně čisto, prostě takhle dala tam avále a ukázala prostě, že tam dala kolik lidí, což je úplně třeba na měsíci pozitivní, nechal k té debatě, kdy to pokluví o pozice. Ale to je vlastně další věc, a tím jsme to vlastně mohli strávit strašně dlouho času, protože tady ty techniky, ta manipulace, je strašně moc, my se odbýváme jako nějakou výsečí. Úplně specifické pak jsou interpretace jako průzkumu jako preferenci volených. No to je královská disciplína všech populistů, jako kde jsou schopni smíchat volební modely, stranické preference a volební potenciál na to jednoho grafu ukázat prostě šipku nahoru a tady prostě dostaneme se prostě volené, když třeba mají nějakou statistickou chybu. A nebo když jsou o 1/10 meziročně, což prostě můžou třeba klesnout o procenta a půl. 10%. Takže těch manipulací je strašně moc a vždycky vlastně, já vlastně co tady říkám, jako různých workshopek, jako vlastně při tom konzumaci těch informací asi dobrý se to jako pak nadechnul, protože jsme tím namyslet, ale to jako často stačí, jo, že prostě a obecně tady tyhle věci jsou konzumované tak, aby to ve vás bylo nějakou emoci, a to vás to ideálně sdílet na to, když jste se prostě zamyslel na tím, co vám chce kdo říct, co vám chce kdo hodnotit. Musíme se zeptat, vy pak třeba s těmi klienty nějak komunikujete, že někdy oni se komunikovat sám. Jakože vás to nějak sledují, nebo jak to
co řekla. Ale jako my to úplně vlastně děláme na to zjednotku, tak se vlastně vyhlašujeme. Prostě řekla nějaký statement, tam jenom prostě dokládáme na fakt, jestli to pravda nebo ne. A ti politici se ozývají sami od sebe, někteří s žádostí o pravdu nebo s nastřením, že jsme prostě proti ním vysazení, to je častější případ, řekněme. Vlastně nejdou po obsahu toho hodnocení nebo odvodnění, ale jdou prostě po podstatě toho projektu, zlá neziskovka, neskušení študáci, idioti, legitimní kampaně. To je jako jeden ty, pak jsou politici, kteří prostě vám pošlou třeba odkaz dávě nebo nějaké zdroje, které prostě mají těma, které bychom nemuseli dolet, samozřejmě jenom tam, protože tam máme takové pokusy na ten moment. Ale že bychom jako nějaké cílení osobnou ty politiky, to ani ne. Vlastně jako třeba dotáhneme jako, že dobrý den, pane Y, vy jste tvrdil tady tohle, mohli jste nám poslat jako odkaz na naše čísla, na naše zdroje, na naše statistiky, kde jste k tomto informaci přišel, to napíše do toho hodnocení, že prostě žádné relevantní zdroje naše zařízení dostupné jsou bez toho politika, jak to prostě doloží. A asi tak. My vlastně z principu se snažíme být jako politiku co nejvíce jako odstřižení, my jsme vlastně s tím přicházeli úplně do styku, protože jako základ, nebo vlastně jeden z vlastně základní nebo bazální jako charakteristik to fakt čekuje, že ten čím jako politicky naprosto nezávislá, zatím apolitické, jako ve smyslu toho, že so
se to dostane, když už dát vládě, prostě reagovat, to bude skvělý. No, až na tu reakci, to byla strašná. A já ještě vlastně jednu jako drobnou, že jo, tak vlastně asi jsou dva druhy v tomhle. Tady, já bych třeba dělal, že tady krajské volby v Jihomoravském kraji, tak nám prostě po vizi byla rekapitulace, že to jako vyjde TOP 09 Brno, a tam je nějaké první výroky, tak jako volal, že evidentně si myslel, že je naprinkovaný, že máte podklady dobře najíte, tak neměli dobře najíte, tak jsem si jim mluvil, řekl, nebo tomu mu říkám, tak jako máte špatný rok, tak jako bohužel, thank you.